že máš práci, ale bydlíš na ulici. Proč? Protože když se kouknete na inzeráty bytů, domů, pronájmy, tak všude chtějí jeden nájem plus jednu kauci v hodnotě toho nájmu. Což třeba činí za garzonku 20, 22, 25 tisíc. A to já najednou nemůžu dát. A málo kdo, spíš nikdo nesouhlasí s tím, že bych zaplatil nájem 12 tisíc a tu kauci bych splácel třeba na 3x, po 3, po 4 tisících. Takže je to skrz finanční stránku. A proč se ti udělal ten dluh? To si půjčil nebo? Protože v mládí já jsem si půjčil a byl jsem mladý, řekl jsem si, na mě nemůžou, když to nebudu platit, tak se nic nestane. Nevěděl jsem o tom vůbec nic, takže jsem to 10 let neplatil. Oni se 10 let neozvali. A pak najednou se ozvali. Začalo mi chodit pošta na e-mail, na Gmail, zjistili můj Gmail, moje jméno, to je normální, to se dá tady v České republice zjistit. A začali, ne vyhrožovat, to určitě ne, ale že bych to měl nějak řešit. Takže ze 70 tisíc, co já jsem si půjčil, tak penále a takový vzniklo 148 tisíc. Jednou tolik. No, takže já jsem se rozhodl s tím něco dělat, protože to je můj jediný dluh, já jinak dluhy nemám. Tak jsem to začal takhle splácet. Proto já třeba nemám nebo nemůžu našetřit na akontaci, na byt, 25 000. A co to je za bankou? GE Money Bank. Teď se to jmenuje... A víš, kdo jsou ty majitele té banky? To nevím, kdo je majitel, ale chodím tam každý týden na podatelnu podávat peníze a mám tam nějakou spisovou značku a celou dobu, co já to splácím, tak to vždycky kontaktní osoba je jedna paní v bance. Jo, ale ty nevíš, kdo majitele, stojí tam ne. až úplně nahoře. Ne, to vůbec, to jsem nikdy ani nezjišťoval. Ale já jsem si ty peníze půjčil, takže já vím, že to. A oni mi řekli, že když to budu pravidelně splácet, tak si můžu zažádat o prominutí penále. Takže bych zaplatil jenom 70 tisíc, ne dalších 70 penále nebo 68 penále. Jo? No. Takže pro mě to bylo dobrý, že nemusím platit to penále, tak jsem na to přistoupil a proto to splácím. A dobrý, já to mám, zase jsem to počítal, já když to takhle budu platit, tak já to mám v březnu splacený. A pak budu úplně čistý, pak můžu jít, nemusím pracovat pod agenturou, ale můžu jít normálně pod firmu, ona mi dá smlouvu a mě nikdo nešáhne na plat. Teď by mi šáhli by mi na účet, ten by mi zablokovali, kdybych pracoval normálně na pracovní smlouvu pod tou firmou. Takže já pracuji pod Českou poštou, ale přes agenturu, protože mám dluhy. Kdybych pracoval pod Českou poštou přímo, tak by mi třeba z 22 tisíc, tak by mi nechali základní životní minimum v České republice, což je 13 tisíc na živobytí. Takže já bych z 13 tisíc musel zaplatit bydlení, jídlo a takový, což se dneska nedá. Tak proto pracuji přes agenturu, abych vydělával víc a splácím můj starý dluh. Tohle mám vyřešený, to jako 2 měsíce se ještě omezím a pak už to bude dobrý. Třeba se stane něco jiného, třeba to. Proto pracuji pod agenturou, protože tam mám vysoký plat. Pro tebe, co je čas? Tuhle chvíli pro mě slovo čas vůbec nic neznamená. Tady je čas pořád stejný, na ulici, pořád stejný. Když pracuješ, je to stejný. Ráno staneš, jdeš do práce, přijdeš večer, jdeš si lehnout. Protože tady nic jiného není. Když nepracuješ, tak je to těžký, ale je to pořád stejný. Ráno staneš, teď budeš přemýšlet, co budeš jíst,
kde se ženeš dříví, takže čas tady vůbec nehraje roli. Když jsi na ulici, tak čas nemáš žádný rozvrh dne, jo, takže nemusíš přemýšlet po čase, že ve 2 hodiny musíš být tam, ne. Čas tady na ulici vůbec nemá smysl řešit nebo vůbec mít v hlavě slovo čas, ne. भोसड़ी के Jo, jde do píči. भोसड़ी का Tomu nedávají, You asi mu capture am I nedávají am jíst, using. víš? Málo jídla má This ten is pes. very bad word. Fakt celou noc, celý den, a furt haf, furt. Hlavně, že jdeš na Vltavský, tady jak je metro, a oni tam seděj a čuča, vín, furt. Ale psovi nedají nažrat. To je ono, proto štěká, že má hlad ten pes. Tamhle pán. Tamhle. Badman or bat? Bad or bat? Bad nebo bat? Bat. Bat. Tak. Ne Batman. Špatný je. Bad špatný je a bat on... Já vím, no, netopír, no, Batman. Batman. No Batman. Birdman. Batman. Bird. And now we stop English. Jak se řekne po vašem holub? Víš? Holub. Tady je nad náma. Paloma. Jo? Je nad náma. I will famous in Paloma Ráno. je public taky for ženské alcohol. jméno, Paloma. Jo, to vím. You should. Ráno jdu I will be famous in na Czech Republic Vltavskou, for na alcohol. benzínu. Koupil jsem si tam tu And zasranou if my bagetu za wife 70. watch out this video. Protože jsem měl hlad. Ali never Přijdu sem, ale spí a tyhle ty ptáci na něm. Na tu co ty pičo. Ty jo. A on. A já tady. Normálně 3 ptáci tady na něm leželi. Normálně. A nic nedělali, normálně ty holuby tam seděli. Tam Jo, na není. prdele. Jo. Hele, On je byl teplý. pak jste přijeli vy, on vstával zrovna a to peří z té deky. Úplně všude ve vlasech. A on jak je má huňatý ty vlasy. Tohle nesmí nikdo vidět. Víš, jakou jsem měl radost z toho bytu? Jak jsme byli s Johankou na tom druhém. To byl tak hezký byt. Sice byl drahej, dobrý, ale já říkám, no dobrý. Kdybych měl ten byt, tak mě by to donutilo, víš, chodit víc do práce, jo, víc vydělávat a úplně krásně ho platit, úplně bez problémů, 13 000 zase není tolik. Nádherný byt, takovou radost jsem měl z toho dne, všechno, koukni se, neděli to začne telefonem, v sobotu to začne s tím blbcem, co jsme se tady poprali, v neděli to začne telefonem, takže konec, seru na to. Dice que a partir del domingo que ya se cagó en todo y que dice que le va a pedir a Petra que cancele la solicitud y él que él va a seguir aquí abajo del puente. Y yo le dije, no man, es una pendejada eso. Que dice que ¿Chceš čaj? tenía 13 años el... Čaj? Ne, děkujem. Que tenía 13 años el mismo teléfono y que desde que se mudó aquí ya van 5 perdidas de teléfono y nuevo teléfono y que está desesperado y que ya le da igual que se caga en... Que no le dieron, está de pesimista, que no le dieron la... Čepice. El...
el departamento que fue a ver con Joana To shit, ne? y que ya todo le apesta y se caga en todo y ya no... Dice, si me hubieran dado el departamento, al menos tendré esa motivación de ya querer irme a meter ahí, de ir al trabajo y tal. Pero... A začnu chlastat. A budu jak oni. Jo, proč ne? Hele, co jim chybí? Co jim chybí? Ožerou se, no problém, nic neřeší, najdou žrádlo, nenajdou jídlo, najdou vajgla, nenajdou, je jim to jedno. Ten 4krát včera jde ven pro jídlo a pro vajgly. Přijde, on se ho zeptá, máš vajgly? Ne. Zaleze dovnitř a vidíš jenom, jak tou dírkou, tyma dvířkama vyhazuje vajgly. Zapře to. A no stres? Žádný stres? Koukni se, má nějaký stres on? Nemá. Rozčiluje se? Nerozčiluje? Jemu je to všechno jedno. Tak co? To je dobrý život, ne? Tak takhle budu žít já teďkon. Nesměj se, Franko. Fakt takhle začnu žít, mám to plný zuby. Se ve como no se estresa por nada. Coffee. Llegó, fue por comida, le preguntó a este güey, Ali le preguntó si tenía comida y dijo, no tengo. Y nada más se veía cómo aventaba los restitos de lo que se estaba tragando para afuera. A ještě jsem přemýšlel, že jestli on sem přijde dneska a zůstane tady, tak já si vemu jenom spacák od tebe, protože to jsi mi dal ty. Všechno tady nechám a půjdu jinam bydlet. Ať se starají. Ať vědějí, jaký to je stres. Vy nemáte stres, já ho mám furt. Já přemýšlím o tom, že skočím do té vody. Já jdu po mostě, kouknu se dolů a přemýšlím o to, jestli mám skočit dolů. Protože vy nemáte, vole, stres. Vám je všechno jedno. Ellos no tienen estrés, güey, se siente como el papá que los está cuidando. Dicen, voy a la verga a ver qué van a hacer los niños. Vy dva jste mi sebrali, vole, co sebrali? Vy jste mi přidali minimálně 30 let. Mě říkají lidi, že mi je, vole, přes 50, 60, vole. A? A tím telefonem, to byla poslední kapka, protože věděli jsme to jenom my tři, kde já ho nabíjím. Ty jsi asi těžko šel v noci, tamhle, když já byl venku, s tou nohou pro telefon, to asi ne. A ty jaký do píči. No, vidíš to? On vidí holuba a řekne maso, víš, a normál, pohoda. Já tady chodím jak píča každou noc, hrabu se na Václaváku v Paulu, veliká pekárna, aby on měl co žrát. Ale on sebral, vole, ta mrtka sebral, vole, i ty tvrdý bagety. Já jsem tam včera dal pro teroristy, víš, pro rodinu, jak on říká, bagety, ty úplně tvrdý. To jsem právě před 3 dněma v neděli přines toho Paulu z toho kontejneru. A včera jsem přines úplně měkký, no tak to má tady někde. Hard, this was hard, dry. No. To je jediný, který sem chodí každý den, ten pes. Grábalo, güey, grábalo el pinche carro. Porque dice que es el único que viene cada día. New guest. New friend. Nevím, no. Každý den takový starý pán, pousatej, ne, on starý, 50 let pousatej. A pán nahoře a pes přijde, tady takhle proběhne a pak odejde. Každý den. Vidíku. Každý den, Carlos, každý den on. Tadyhle, jak je ta vila, to divadlo. A tam mají venku? Jo, ten pán mi řekl, že si tam můžu nabíjet telefon, ale ať tam není žádný bordel. Jo, je tam taková schovaná zásuvka na 220. Franko, 2 měsíce, já jsem tam minule nechal 8 hodin powerbanku přes noc a šel jsem pro ní druhý den odpoledne a byla tam. Přišel jsem Tomáš, já jsem mu ukázal, kde nabíjím a poslouchej. A v pondělí já říkám, ale mu dej mi telefon, já ho jdu nabít, který byl vybitej, říkám, a já pak půjdu do města. Já jsem tam dal ten telefon, zeptej se jeho, šel jsem, tam jsou kontejnery a vlez jsem si za ten kontejner a vidím Tomáše. Nám tady tvrdil, že neví, kde se to nabíjí. Přímo šel k tomu telefonu, koukal na něj, rozlížel se,
rozešel a tam přijelo auto na to parkoviště, tak si sebral a odešel pryč. Přímo věděl nikam, že by hledal tu zásuvku, ne. Normální člověk ji nenajde, když nevíš, kde je, on věděl a mě tady tvrdil, já vůbec nevím, kam teď dávat telefon. Tak víš, ale to jsou takový píčoviny a já si pak spojuju, že on to sebral. Jo, jako a pak ten den, jak mě vzal ten nůž a říkal, nevím. No, další, ano, já jsem mu to, minule jsme se o tom bavili s tím. No. A v zápětí, co mě se ztratí telefon, on sem přijde s plnýma taškama žrádla, s kafem, kouření, jo, a takovýhle. Tak co si mám o tom myslet? Já bych myslel, to prodával v zastávárně a s tím já si myslím, ale co za to mohl hovno dostat? Co mohl za to dostat, za ten telefon? Já mám krabici, je tam Android, jo, já nevím, nějaký novější, ale je to pro starý lidi, víš, velký čísla, to byl mamky telefon, mámy. Jo, a to byl dotykový displej a klávesy na psaní, jo. Co za to mohl dostat? 200-300 stovky. Tomu to stálo a hlavně ten večer, co mně se ztratil ten telefon a on přišel s tím žrádlem, tak přišel ožralej, zeptej se jeho, tady spadl, tady. Dal si ty vole takhle bokem na tenhle praže a skutálel se dolů, zeptej se jeho, úplně ožralej. Tak co si mám o tom myslet, kdo ho vzal a opravdu fakt to nikdo nevěděl, kam já to dávám nabíjet. Máš tam lemon? A ten powerbank, to se to mohl dostat věcí? Ne, to já mám. Já mám. Petry powerbank má on a mojí, co já koupit za 580 a tvojí to mám já. To dobrý, to jako to. Já jen čekám, víš co já udělám? Až on tady bude a vy tady budete, tak já řeknu, ty vole, potřebuji kabel na nabíjení. Nebo jak já u něj uvidím, ten můj bílej dlouhý kabel na nabíjení, bílá zásuvka a černá zásuvka. Tyhle dvě zásuvky a bílej kabel. Jak on jednou vytáhne, nebo to uvidím. Ježišmarja, umlátím ho. Táme ten nůž mám připravený na něj. Přísahám, bodnu. Ne, Franko, přísahám. Jo, ne. Víš, co mi vadí? Za prvý. Byl od mámy. Chuj na nějaký píčovský telefon. Byl od mámy. To je pro mě důležité. A druhá věc. Měl jsem tam vaše fotky. Krásné fotky. Carlos, v sobotu večer já tady sedět, koukám na ty fotky, já říkám, udělám nějakou třeba 20-15 fotek a pošlu je Carlosovi na Facebook, víš, on mi taky posílá, jak jsme byli my tři na ty Vánoce na chalupě, tak mi poslal fotky. Já jsem mu je chtěl poslat v sobotu, říkám, neposlal jsem je, no a v neděli mi se brali telefon, to mě sere, ty fotky, tam byly tak nádherný to. My v pátek, já Johanka kouknou na byt, takhle svítit sluníčko, Johanka tady nahoře stát a fotit Hradčany. Já za ní, takhle tím telefonem a já zmáčknu telefon a fotka. Johanka, Hradčany a slunce. A Johana rozpuštěný. Nádherná fotka. Ne, mrtka jedna. Skurvená. Co, ginger? Nechci ginger. Tohle to vole, to je... No jak mi odpověděl, když skrz toho Aliho, říkám, poslouchej, v sobotu, když jsme v pátek, my se jdem kouknout na první byt, naše bytka, proč vznikla? My se jdem kouknout na první byt, já nanosem Alimu dříví. Říkám, Ali, my jsme tady za hodinku, tak já ti pak přinesu dříví. Říká, jo, tak jsem mu nechal tady nějaký dříví. My přijdeme s Johankou a Ali tady poslední kousek, jeden. A Tomáš tady, říkám, Tomáši, proč si nepřines dříví Alimu? A on, takhle mi odpověděl. Říkám, dobrý. Ali, you have a cigarette? Jo, ale říkám. What do you like? Special tava. A ten znamenalo, protože seru ne to. Tak, dobrý. Tak já jít, protože my šli ještě s Johankou ještě na jednu prohlídku potom. Tak já mezi tím nanosil Alimu dřív.
My večer s Johánkou, bla, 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 já sem přijdu, ale dříví spálený, Tomáš tady sedí, říkám, proč si mu nepřines dříví? A on, teď má? Říkám, dobrý. Tak já zase jak píča v pátek nosit dříví. V pátek ráno, víš co udělal? Mi spát a on to dříví, co já v noci nanosit v pátek, tak on v sobotu ráno on tady spálil, všechno spálil. My jsme spali přes den. On hned ráno stál a vařil tady nějaký ty jeho kejdy a blafy a šroty a všechno dříví spálil. Já říkám, dobrý, dříví spálený, tak teď běž. Tady stál a já tady. Teď běž a nanos dříví. A on mi řekl, že není moje služka. Ty vole, no a už jí měl. Ten, kdyby vole po mně tím, ať se na to vyseru. Franko, takový hran dostal do té držky, mrtka jedna. Já říkám, ty umrdanče, jak mi odpovídáš, ty vole. Říkám, ty tady si žiješ s náma, ty mrtko. No a co myslíš? On dostane, tady si sedne a řekne mi, co Radek, Kadáfi, taky ty ho máš rád, věď? Já ho nemám rád, to terorista. On s Putinem zbraně a proti nám, no a takový hovna, takovouhle držku a začal mi říkat něco o Kadáfim, tak je to normální, ty vole. Gaddafi and Osama Bin Laden? No jo, že Kadáfi s Usama Bin Ladenem, že oni teroristi. 3 minuty potom, co dostal přes držku, mi začne tohle povídat, tak je to normální. Tohle není normální, není tohle normální. potom ty naam में start game casino alcohol तो Carlos. Zeptej se Carlose. Když já foto mobil, jestli se ukládat automaticky na Google, nebo někam, Facebook, nebo někam. Já fotogalerii, mobil, tak? A jestli foto Facebook, foto Google, foto Gmail, bude. Tvoje. Moje. A když ne-upload? Jo, neuložit? To já ne, no. Ne, tak ne, protože všechno foto, gallery foto, gallery. Memory card. Ty upload foto. A já memory card telefon. Ty upload foto Facebook, tak tam Facebook foto. Carlos, Johanka. Good foto. Good foto. Pátek, Friday. Aha. Hradčany, sluníčko, summer, slunce, Aha. summer, Johanka, já tak a beauty, úplně nádherný, ona vlasy tak a já úplně. A já pak tady večer koukat a říkám, říkám, já poslat tobě. Ty. Vole. Mi řekni, co to je? To je karma. Víš co karma? To je karma, nebo on na mě naštvaný, zlobit, nebo co to je tohle? To je normál? To není normál, ty vole. Kdybych já alkohol a ztratit, good, ale tohle ne, ty vole. No, you know what happened karma? Ale proč karma? Ty jsi dobrý. Tak proč tohle? Proč tu mobil, tu monat, proč? Nevím. Fuck. Pak já tady špatně, víš? Mě všechno vadit, ty vole. Yeah, you know what? When you lost something, your thing, then you realize that you. To nahráváš, jo? Ty nahrávat? Rábat? Jo. Říká, já na to. Čumím na to. Then you sacrifice for God. Sacrifice for God. This thing, like he lost his mobile, and then he realized that he cannot put it back. Sacrifice. Petra říkat, že ona doma, od mobil. Nokia, tak má. Ona má? Má, že ona mě to. Ale tam no Wi-Fi, no internet, no Facebook, no nic. A já potřebuju číst kulturní klinika, já potřebuju číst, co Christian tam, víš, já potřebuju číst, co ty tam dát, kulturní klinika, já potřebuju napsat maminka, já potřebuju, no to.
Carlos, no a jídlo, no, ale já potřebuju, potřebuju, víš, protože když já číst třeba co Martin, kulturní klinika, tak úplně, víš, radost, je pěkný, no, teď, tak, ty víš, a poslouchat tebe. Já odejít tady odsaď, pryč někam. A třeba dobrý good, clean tady, dobrý good, protože když já tady, tak to shit. Každý den stejný, víš, přijít on říct jenom ahoj a já úplně tak se začnu klepat, to špatný, ne. Já vzít fakt, tamhle nůž, já připravit, jo. A on nenormál, on mluvit a nenormál, jo. A on mě říct něco špatně a to je špatný. Všechny, já myslím všechny naše je crazy. Asi Universe tady. Ale crazy, normal crazy. Já myslím, on myslí, on je normal. Já myslím, on není špatný. On je Ale on špatný, on není špatný, ale tady problém. Ty crazy, já crazy, on crazy, ale jinak, normal crazy, jo, normal crazy, ale on nenormal, on normal crazy. total abnormal. Protože já tě mám, Franko, dáme schovat, vole. Výborný. Jo, kde ty vzít ten salám? Kde? Tam, taška. Aha. Kde ty vzít? Ty koupit? Ne, Christian. Good. Bohatství toho Babiše je 4,2 milion. Ještě jednou. Že Babiš má 4,2 biliard nebo Já vím, on má asi 78 miliard korun. Jo, a co bys udělal ty s těma práškama? Rozdal bych je. Pro koho? Pro rodinu, pro vás, pro něj. Peníze ne. Špatný mít hodně peněz. Kdo má hodně peněz, tak není šťastný. Není šťastný člověk, kdo má hodně peněz. Normální, aby si byl šťastný, tak ti stačí normální plat, dobrý plat, 22 000, normální plat. Mít normální tadyhle nějaký byt nebo dům, a to je normální, ale ne tohleto. Já jsem nikdy, Franko, co bych dělal, kdybych měl miliardy a miliony. Kdybych je měl, tak je rozdám. Dal bych je lidem, kteří je potřebujou. Teď odstupem času hodně bych se zajímal o bezdomovce, víš, teďkom, protože vím, jaký to je být na ulici. Dřív jsem to nevěděl, když jsem potkal bezdomovce, tak podle nálady, když jsem měl dobrou náladu, tak jsem mu dal 20 korun, 40 korun, a neřešil jsem bezdomovce, ale teďkom, když vím, jaký to je být na ulici, tak teď bych asi, já nevím, nějak bych se jim snažil pomoct.